Dobrý den, vážení diváci, já vás vítám už 3. dílu podcastu Pro zdravou pleť s Luckou. Ahoj, Luci. Ahoj, Anetko. Krásný Vítám den. tě tady. A dnešním tématem, tak jak jsme zmiňovali už posledně, bude téma kolagen. Tak, Lucinko, co bys nám pověděla o kolagenu? Kolagen je obrovské téma. Máte dost času? Možná tady můžeme být až 2 hodiny? Povídej. Ne, kolagen, tak jak ho vnímáme, je to samozřejmě základní stavební kámen nejenom naší pleti, té strukturální vlastně stavby, tvoří i naše svaly, naše kosti. A je to ta složka, kterou ztrácíme vlastně v průběhu našeho stárnutí nebo zrání, řekněme. A je kolem nás, my zřejme, je kolem nás spousta faktorů, které nám ten kolagen prostě kradou. Takže co je důležité říct, je to vlastně protein, je to bílkovina a tvoří opravdu takovou tu strukturu naší pleti. Já to ráda přirovnávám vlastně k lešení. Když si představíme lešení, které podpírá nějakou stavbu, tak kolagen tímto způsobem vlastně podpírá naši pleť, dává jí tu pevnost, tu odolnost, tu pružnost, kterou spolu s ním zajišťuje ještě elastin, další důležitý protein v pleti. Ale když se vrátím ke kolagenu, on opravdu tvoří to lešení, které podpírá ty naše kontury, vypíná tu pleť a dává jí tu vitalitu, aby působila mladší a šťavnatější. Co jsou takové ty hlavní faktory ztráty kolagenu? Protože ty si říkáš, že čím jsme starší, tím ho vlastně víc ztrácíme. Tak co jsou takové ty hlavní faktory? Tak určitě, když to vezmeme od té genetiky, o které jsme se bavili minule, tak je to samozřejmě to naše kalendářní stárnutí a mezi ty největší faktory patří určitě UV záření, takže působení sluníčka na naši pleť, volné radikály, znečištění a to prostředí, kde žijeme. Takže to jsou asi ty největší zloději našeho kolagenu a pak samozřejmě stres. Stres jako velké téma dneška. Je to tak. Když bys to měla seřadit od nejhoršího nebo největšího zloděje kolagenu až po to nejmenší, co bys tak jako vypíchla právě z těch bodů, které souvisí s tím naším životním stylem, jako jsme se bavili? Řekla bych, že o první místo, bohužel na téhle bedně, se dělí právě stres s UV zářením, protože UV záření produkuje jako vedlejší produkt takzvané volné radikály, které se tvoří i vlastně jako běžný odpadní produkt našeho metabolismu. A to jsou takové zákeřné agresivní molekuly. To jsem se právě chtěla zeptat, protože je pravda, že všude ve všech článcích jsem vždycky četla volné radikály, ale vlastně nikdy jsem se neuvědomila nebo nikdy jsem netušila, co to ty volné radikály jsou. Takže pojďme to našim divákům přiblížit, trošičku zličtit, co to vlastně je takový volný radikál. Tak, jsou to vlastně molekuly s takzvaně nepárovým elektronem. Pro nás jednodušeně představte si jako bublinku, která se potřebuje s někým navázat, s někým zkamarádit a hledá, s kým by to tak provedla. Takže se naváže třeba na nějaký důležitý protein v naší pleti, jako je kolagen, nebo na jinou pro nás důležitou složku a pak začíná škodit. Způsobuje pleti takzvaný oxidativní stres. Co vlastně můžeme pamatovat ze základní školy z fyziky, kdy se vlastně mluvilo o tom, že máme nějaké atomy, atom potřebuje mít stejný počet protonů, elektronů, neutronů, takže můžu to chápat, takže se nám vlastně rozpadá ta základní stavební jednotka a v podstatě ten elektron uteče a hledá přesně, jak ty si říkala, někoho, koho se může chytit. Hledá, kde by mohl škodit. Jasně, no to je teda fajn. Takže de facto, dejme tomu stres i sluneční záření, jsou 2 takové ty hlavní složky, které podporují ten rozpad kolagenu. Proč ten stres? Jakým způsobem ten stres vlastně působí na ten rozpad kolagenu? Stres je obrovský strašák. Stres vlastně vyvolává v těle produkci hormonů. Mezi ty nejznámější patří kortizol, což je hormon, který když se v těle hromadí a když je ho nadbytek, tak způsobuje právě různé škody. A jednou z těch škod, kterou páchá, je právě degradace těch kolagenových vláken. Takže čím víc stresu zažíváme, čím vyšší hladinu stresových hormonů v těle máme, tím více to projevuje a zrcadlí na stavu naší pleti. Takže asi nemusím hledat nějaká přirovnání a všichni si dokážeme představit třeba vytíženou, vysoce postavenou manažerku, která prostě nestíhá ani svůj osobní život a to její pracovní nasazení a velká míra stresu se prostě projevuje na té pleti. Působí takovým tím šedavým dojmem, hodně unaveně, vyčerpaně. Je pravda, že i třeba když jsme nemocní, tak vlastně ta pleť je taková jako povadlá, povislá a vlastně nefunguje tak, jako když nám je dobře, když se vlastně cítíme fresh a opravdu odpočatí. Ještě se tam, jak to vlastně s tím kolagenem v pleti funguje? Kdy se vytváří, kdy ho ztrácíme, jakým způsobem vlastně ten kolagen v pleti pracuje?
Kolagen, na rozdíl třeba od elastinu, se vlastně tvoří průběžně. My jsme schopni si ty zásoby postupně doplňovat, zatímco elastin, ten druhý důležitý protein v pleti, tam vlastně jedeme ze zásob. Z toho, co jsme si našetřili v mládí, tak vlastně dojíždíme potom v tom pozdějším věku. Tam už nemá pokožka vlastně tu schopnost ten elastin tolik obnovovat, ale kolagen se tvoří průběžně. Bohužel i s věkem právě kolagen ztrácíme. A to docela razantně. Po 30. roce života zhruba o 1 až 2% ročně. Po 40 směrem k té 50 se to procento ještě navyšuje a hodně to souvisí i s přechodem u žen, takže menopauza, respektive období zhruba 5 let po menopauze, přináší úbytek kolagenu až o 30%, což je v podstatě třetina celých těch zásob. Wow. Takže tady je prostě nejdůležitější téma prevence. Přesně tak. Prevence, uchovat a ušetřit si ten kolagen, který mám dnes, co nejlépe na ty pozdější časy, abych z něj mohla těžit. Takže čím dřív začnu, tím lepší. Super. Já se jenom zeptám, aby jsme věděli, čím třeba my můžeme ten kolagen chránit jako přirozeně, nejenom na základě, protože samozřejmě jsme Dermalogica, jsme pleťová kosmetika, takže my máme produkty, které vlastně pracují s kolagenem, ale když se na to podívám z pohledu jako života, protože jsme se bavili vlastně v předchozích dílech o životním stylu, o tom, že i my vlastně hledáme to řešení pro klienta na základě jeho životního stylu, tak co je třeba takovým největším zabijákem kolagenu právě v rámci našeho životního stylu? Už jsme se vlastně bavili o tom, že stres, SPF. Tak, za mě to určitě to sluníčko. Takže já bych jako prevenci určitě volila produkty z SPF jako de facto číslo 1. Tak jako si čistím zuby každý den, i tak bych měla každý den používat produkt s SPFkem. Nejenom když je venku, ano, sluníčko. Přestože je zamračeno, že mám pocit, že to sluníčko tolik nepálí, nebo v zimě. O to víc třeba na horách nebo u moře, kde se ty sluneční paprsky ještě odrážejí od skal, od hladiny vody. Takže to SPF je v tomto ohledu velice důležité právě proto, aby chránilo naši pleť před těmi negativními dopady UV záření, které, jak jsme před chviličkou zmiňovali, potom škodí ve smyslu úbytku našeho kolagenu a dalších důležitých vlastně strukturálních proteinů pleti. Jaké další věci nám zabíjejí kolagen? Čím my si můžeme pomoct ještě k tomu o ten kolagen přicházet rychleji? Tak je to samozřejmě celá řada takových těch našich nešvarů. Kouření, pití alkoholu, nevyrovnaná strava, kde chybí prostě základní živiny nebo makroživiny. Takže už jenom vykouření jedné cigarety, kromě toho, že omezí přístup kyslíku do pleti na 90 minut, tak obrovským způsobem tu pleť stresuje. Takže ona pak zase pod tíhou toho stresu vlastně ubírá toho kolagenu, kdy nám prostě později chybí. Chápu. A teď, když se zeptám na tu opačnou stránku, čím si vlastně můžeme pomoct, jakým způsobem my můžeme ten náš kolagen chránit? Ideálně nasytit pleť zvenku i zevnitř antioxidanty. Antioxidanty můžou znít jako zaklínadlo, ale není to nic složitého, jsou to ty nejznámější vitamíny, které známe, Ačko, Cčko, Ečko. To jsou největší bojovníci právě proti tomu oxidativnímu stresu, takže ideálně, když máme stravu bohatou na ovoce, bobuloviny a spoustu dalších běžných prostě složek, kde antioxidanty najdeme, a pokud se týká té takzvaně topikální aplikace, prostě té aplikace na pleť, tak u Dermalogiky najdeme širokou řadu produktů, které v sobě antioxidanty mají. Nejsou to jenom produkty řady, která cílí na stárnoucí pleť nebo projevy předčasného stárnutí, což je řada Dynamic Skin, ale de facto napříč tím celým portfoliem najdeme produkty s těmito bojovníky za mladší pleť. Je pravda, že my vlastně máme poměrně dost produktů i s SPF ochranou právě, které mají v sobě hodně antioxidantů a hodně látek, které vlastně pomáhají chránit ten kolagen. Já se ještě zeptám, než se dostaneme vlastně k těm produktům, které my tady máme a které právě hodně pracují s kolagenem. Jaké typy kolagenu my vlastně v té pleti máme? O co my se musíme, protože ty jsi mluvila o kolagenu, mluvila jsi i o elastinu, tak k čemu vlastně potřebujeme jedno i druhé? Kolik těch typů máme? To je otázka na tělo, protože typů kolagenu je v pleti zhruba 28 a nás ale prioritně zajímají hlavně 2. A to je kolagen typu 1 a kolagen typu 3. Jednoduše řečeno, kolagen typu 1 dává pleti právě tu podporu, jak jsem naznačovala, to lešení. Nebo můžeme si to přirovnat úplně jednoduše k vlněnému pletenému svetru, který nám upletla babička. A ve chvíli, kdy vytvořila ten pevný, jasný, vlastně tu strukturu toho svetru, tak byl pevný, nebyl vytahaný a prostě držel tvar.
To vlastně dokáže zajistit právě kolagen typu 1. Baby kolagen, tak se přezdívá vlastně kolagenu typu 3, který pleti dodává tu pružnost, takovou tu hebkost, hladkost, jako dětská prdýlka. A to jsou pro nás ty dva zásadní typy kolagenu. Takže kolagen typu 1 zajišťuje tu strukturu pleti, pleť drží svůj tvar, kontury nepovadají a kolagen typu 3 vlastně tu pleť spíš vyplňuje a dává jí ten šťavnatý. Takže de facto je to samé, jako když pereme prádlo, když máme vlněný kvalitní svetr, tak taky musíme použít kvalitní prášek, aby ten svetr držel svůj tvar a tu pevnost a vlastně se nevytahoval. Přesně tak a vlastně můžeme tohle přirovnání použít i pro ty ztráty, pro ten úbytek kolagenu, protože ve chvíli, kdy ten babičin svetr budeme nosit, budeme ho opakovaně prát, tak z něj začnou utíkat ta vlákna, ten svetr už nedrží tak svůj tvar, bývá širší než delší a nevrací se už tak pružně do své původní podoby. To hodně souvisí i s elastinem, který právě dává košce tu pružnost. Všichni známe elastiáky, jak se ta látka natáhne. Jasně. Ta příměs elastinu tam je. Takže to je ta pružnost pleti. Super. My jsme se hodně bavili, nebo celkově vlastně probíráme takovou tu prevenci. I tady jsme si spolu řekli, že vlastně čím jsme starší, tím více kolagenu nám ubývá a proto je potřeba ho chránit. Řekli jsme si, jakým způsobem my můžeme urychlit tu jeho ztrátu, je to sluneční záření, stres, životospráva a tak dále. Nevhodná strava, přesně tak. Ale tím, že jsme Dermalogika a jsme pleťová kosmetika, pojďme se podívat na to, jakými produkty my právě můžeme chránit ten kolagen a můžeme podporovat tu jeho stimulaci. Ty jsi tady mluvila o slunečním záření. Všichni víme, že UV ochrana je nejdůležitější část naší péče, naší rutiny. Já bych vypíchla takové dva nejprodávanější produkty. A tím prvním je vlastně Biolumin-C Heat Aging Protector SPF 50. Co bys nám řekla k tomuto produktu? Navázala bych nejenom na název samotného produktu, ale pravda, na že ten dost zmiňované... naznačuje. Ano, lecos naznačuje. A je to právě obsah vitamínu C, což je opravdu ten nejvýznamnější antioxidant, který chrání tu pleť, zároveň posiluje účinnost SPF-ka, to je další benefit. Samozřejmě pokožku rozjasňuje, sjednocuje její tón a v tomto ohledu je tam zastoupený právě pro ty své antioxidační účinky pro pleť. Tento produkt navíc pokožku chrání před vlastně poškozením pleti vlivem tepla, takže je to produkt s vysokým ochranným faktorem, širokospektrým, který opravdu zajistí ochranu proti těm nežádoucím vlivům sluníčka. Je pravda, že co já třeba miluji u Dermalogiky, tak je vlastně textura těch SPF, že člověk většinou tu 50 má spojenou s takovou to opravdu jako hutnou, takovou tu bílou, že ti to udělá vlastně takový ten bílý film. Přesně tak. Když to u Dermalogiky jsou ty produkty opravdu lehoulinké a i přesto, že je to SPF 50, tak vlastně ani necítíš, že na tom obličeji máš. A za mě třeba zase jsem zvyklá se líčit, tak vlastně Biolumin-C Heat Aging Protector má výbornou strukturu právě pro ten nános toho make-upu, že ten make-up je takový rozjasněný, takový jako, má to takový glow efekt, takže za mě jako, je to de facto moje nejoblíbenější SPF-ko. Musím říct, že ta textura se tady hodně povedla a mně se na tom produktu líbí ještě to, že má v sobě spoustu sklidňujících složek, takže přestože moje pleť třeba není citlivá, já si ten pocit nádherně užívám a my v tom produktu najdeme právě nejenom širokospektrý UV filtr, ale i složky, jako je třeba bisabolol, velice sklidňující složka z heřmánku, která tu pleť vlastně hezky hojí a zabraňuje třeba jímu podráždění, začervenání. Takže tady se nám snoubí spousta účinků v jednom nádherném produktu, který má opravdu velmi lehkou krémovou texturu, ale nijak pokožku nezatěžuje. Je to tak. Za mě opravdu nejoblíbenější produkt a mám ho moc ráda. Dalším produktem, de facto bestseller, top produkt z Dermalogiky, tak je vlastně Dynamic Skin Recovery. Když bychom porovnali Biolumin-C Heat Aging Protector a Dynamic Skin Recovery, jaký bys třeba vypíchla právě rozdíly mezi těmi dvěma produkty? Řekla bych, že tenhle produkt možná ještě maličko víc cílí na takovou tu zralejší pleť, která už opravdu vlivem těch vnějších faktorů, které jsme tady jmenovali, došla do stavu, kdy jí chybí nejenom určité množství kolagenu, elastinu a ztrácejí se i další schopnosti té pleti se regenerovat,
odbourávat odumřelé pleťové buňky a podobně. Tady máme velice zajímavou technologii, takzvanou technologii oleozomů, což si můžeme velice jednoduše představit jako takové kuličky, které jsou naplněné hydratací. Jsou na základě vlastně výtažku ze světlice lékařské, krásné bylinky, která nejenom podporuje účinnost SPF, ale pleť nádherně hydratuje. Takže on je to vlastně zároveň hydratační produkt a opravdu dodává hloubkovou hydrataci, zároveň vysoký stupeň ochrany. A kromě jiného ty kuličky, ty oleozomy vlastně zajistily to, že Dermalogica mohla použít menší množství chemických filtrů, což si myslím, že je zásadní třeba pro klienty, kteří jsou trošičku náchylnější k tomu, že jim chemické filtry mohou způsobit nějakou třeba alergickou reakci, tak tady je to pojištěno touto speciální technologií. Super. To je opravdu jako výjimka, co se týče těch SPF, že opravdu tady zase, protože přesně máme vlastně 2 typy SPF, minerální, chemický. Teď člověk ne vždycky si šáhne po tom minerálním, ale tady je zase vidět, že Dermalogica opravdu jí záleží na tom, co do té pleti dáváme a vlastně minimalizovat ty složky, které by pro tu pleť mohly být nějakým způsobem dráždivé. Přesně tak. Ještě bych zmínila možná jednu zajímavost u tohoto produktu. Mají ho v oblibě i make-up artisti, nebo vizážistky, které ho používají právě jako podklad pod make-up. On totiž zajišťuje to, že na fotografiích se neleskneme. Ta pleť dostane takový lehce zmatněný efekt a to je, myslím, to, po čem mnohé ženy, a nejenom ženy, prahnou. Je to tak a vlastně tím pádem i muži, kteří třeba nepoužívají SPF, protože právě jsou po něm tak jako lesklý, mastný, tak by to pro ně mohly být velmi, velmi zajímavý, protože přesně pojďme tak si říct, kůže je pořád jedna kůže. Tak, teď se ale přesouváme k tomu, proč tu jsme a k tomu, o čem vlastně se tady bavíme a o tom, to je vlastně kolagen. My jsme vlastně nedávno uvedli i nový produkt právě z této řady pro kolagen a tím pádem se ta naše rodinka pro kolagen trošičku rozrostla a začali bychom pro kolagen banking sérum. Já u Dermalogiky miluju, že ty názvy jsou sice dlouhé, složité, ale už jenom když si člověk přečte ten název toho produktu, tak mu trošičku napoví, co vlastně ten produkt dělá. Tady máme krásné slovo banking. Pojďme si ho spojit s bankou. Ano. Co tento produkt dělá pro kolagen banking sérum? Je to nádherný produkt, který v podstatě zamkne do trezoru, do té zmiňované banky, právě náš kolagen. A to je důležitá investice vlastně do zdraví a dlouhověkosti naší pleti, protože jak jsme před chviličkou zmiňovali, my si ten kolagen chceme co nejdéle zachovat v tom množství, které máme aktuálně tady a teď. A pro Collagen Banking Serum opravdu podporuje nejenom ten stávající kolagen, zachovává ho, ale podporuje i tvorbu nového. Takže my v tomto produktu nedodáváme pleti přímo molekuly kolagenu, ale dodáváme jí složky, které pomáhají vlastně podpořit tu produkci vlastního kolagenu. Takže zase se oklikou vracíme k prvnímu dílu, kde jsme zmiňovali biomimetismus a to, že se snažíme pleť podpořit v těch jejich přirozených mechanismech. Je to tak, super. De facto pomáhá nám chránit náš vlastní kolagen, ukládat to, co vlastně potřebujeme na ty, když to řeknu, horší časy, kdy o ten kolagen budeme přicházet. Přesně tak. Tak jako si ukládáme třeba peníze do banky, aby nám zbylo na později nebo na důchod, tak podobně vlastně investujeme s pomocí tohoto produktu vlastně do dlouhověkosti naší pleti. Je to tak. Abychom tu dlouhověkost ještě podpořili a vlastně podpořili i tu prevenci, protože ta prevence je opravdu něco, co je pro nás teď zásadní, tak vlastně další novinka a to je Pro Collagen Banking Water Cream. Já když jsem ho dostala, tak jsem si řekla, wow, to je můj nejoblíbenější nový krém, protože opravdu ta jeho textura, to jeho složení, vůně je naprosto nádherná. Co bys nám k tomu pověděla? Já se teď možná budu zdát hrozně ovlivněná tím, že čerstvá novinka? Že tato novinka opravdu je mým aktuálním miláčkem, přestože pokud bych měla odpovědět na otázku, který produkt Dermalogic je u mě nejoblíbenější, tak těžko bych hledala jednoho zástupce, ale tohle je za mě fakt pecka. A je to prostě takový mladší bráška toho dříve uvedeného séra a je to produkt, který vlastně zase v určité symbióze podporuje
tu technologii toho séra, pomáhá pleť nasytit hloubkovou hydratací, obsahuje jakou speciální technologii water burst, což si můžeme představit jako takovou explozi, jako takový vodotrysk prostě hydratačních složek, které nasytí pleť, úplně jí dají napít a ta pleť je pak taková nádherně životaschopná, vitální, šťavnatá. Je tam takový ten, v angličtině se tomu říká plump, takový ten plumping efekt a efekt vlastně glassy skin, což je takový trend poslední doby, kdy pleť by, nebo ne, že by měla mít, ale velice dobře vypadá, když má opravdu takový ten šťavnatý, malinko lesklý vzhled, takový ten efekt skleněné pleti. A pro Collagen Banking Water Cream samozřejmě navazuje na tu schopnost uchovávat kolagen v pleti a podporovat tvorbu nového. Takže se nám tam z části opakují určité složky, které pomůžou ten kolagen zamknout do toho trezoru v té bance a zároveň jsou tam složky, které podpoří hydrataci, vyžehlí ty jemné linky a vrásky a ta pleť opravdu působí velice šťavnatě a vitálně. Naprosto souhlasím. Musím říct, že pro mě kombinace pro Collagen Banking Water Creamu a Biomin C Heat Aging Protectoru je teď naprosto must have, protože opravdu jako co se týče toho vypnutí pleti, tak já cítím a vidím na té pleti, že opravdu je taková jako šťavnatější, plnější, napitější a už pro pár použitích jsem opravdu měla pocit, že se s tou pletí něco děje, že ta pleť se mění. Ale pojďme si říct, tady jsme se bavili v rámci vlastně pro kolagen produktů o té ochraně toho vlastního kolagenu, ale pořád víme, že ono topikálně podávané produkty nám ten kolagen do pleti nepřidají a ten kolagen musíme stimulovat nebo můžeme stimulovat i trošičku jinak. Od začátku mluvíme a všichni víme, Dermalogica má nejen produkty, ale zároveň má vlastně profesionální ošetření, které nám můžou ještě více pomoct ten kolagen stimulovat, podpořit tu jeho regeneraci, podpořit tu jeho tvorbu a ještě víc tu pleť naboostovat a vlastně dodat to prevenci. Jaké ošetření ty by si vypíchla? Už jsem se bála, že zapomeneme zmínit naše ošetření, protože tam si myslím, že opravdu v tom spočívá obrovský potenciál, který té pleti můžeme dopřát. Já bych určitě ráda zmínila ošetření mikrojehličkováním s naším Dermalogica Pro Pen, což je takové speciální pero, opravdu si ho můžete představit jako takový silnější zvýrazňovač, který má na konci speciální nástavec s drobonkými jehličkami. Je jich tam buď 9 nebo 24, to není podstatné. Důležité je, že my se pomocí těch jehliček dostaneme trošičku hlouběji do pokožky a dokážeme tam vpravit nejenom důležité složky, ale podpořit vlastně i takzvanou remodelaci té tkáně, podpořit tvorbu kolagenu, o které tady dnes hovoříme, a celkově tu pleť vlastně podpořit v těch regenerativních procesech. Ano, vlastně si to můžeme představit, že když třeba jako řízneme, nebo se nám někde udělá nějaká jizvička, tak vlastně i v těch místech ta kůže je taková jako pevnější, taková jako strukturovanější a tím, že my vlastně porušíme tu tkáň, tak o to se nám vlastně jakoby lehce zpevňuje a zároveň ty aktivní látky z těch produktů dostaneme hlouběji do pleti a tím pádem ty produkty opravdu můžou fungovat, nebo ty aktivní látky tam, kde vlastně potřebujeme a nejenom na tom povrchu. Je to tak, chápu je to tak. Správně. My vlastně díky tomu kontrolovanému mikroporanění, dá se říct, necháme pleť, aby zase aktivovala a pustila prostě do akce ty mechanismy, které vlastně umožní to, že se ta pleť obnoví. A dokonce tam dochází i k takzvané angiogenezi. Nechci tady chrlit nějaká taková slovíčka, ale vlastně vzniká i nová síť těch drobonkých kapilár, které pokožku prokrvují a zajišťují tu mikrocirkulaci krve. Krev nám zase roznáší pro nás důležitý kyslík, okysličená a opět krev se je vyživená a jsme zpátky v tom kolečku, takže to krásný kruh krásně se to uzavírá. navazuje. Můžu Můžu určitě zmínit ještě jedno ošetření. Já jsem se teď právě chtěla zeptat, jestli náhodou tam nemáme ošetření, protože jak jsi říkala, je to mikroporanění a je to vlastně, jsou to jehličky a ne každý třeba na ty jehličky chce jít, nebo ne každý s tím souzní. Tak jsem se právě chtěla zeptat, jestli máme ještě nějaké další ošetření, nebo co ty by si vypíchla v rámci podpory kolagenu. Přesně tak, málem si mi vzala vítr z plachet, ale chtěla jsem zmínit to, že pokud by klienti nebyli třeba připraveni přímo na mikrojehličkování, tak můžeme nabídnout i takovou vyloženě neinvazivní metodu nebo možnost aplikace, a to je takzvaná nanoinfuze, což je vlastně využití toho stejného pera, ale s jiným nástavcem, s nástavcem, který pleť nijak nepropíchne, nevytvoří žádný mikrovpich, mikroporanění nebo kanálek do pleti. Vlastně tu pleť jenom tak načechrá, ale pomůže lepší... Jako když použijeme plácačku na deku. Vlastně něco podobného.
A my díky tomu vlastně do pleti vpravíme mnohem lépe ty účinné aktivní látky. Podpoříme ji vlastně jakoby v té vlastní hydrataci. Ona i po tom ošetření pomocí těchto drobounkých vlastně hrotů, nejsou to jehličky, jsou to hroty, tenčí než lidský vlas. A ta pleť je přirozeně hydratovaná a zároveň, pokud je tam vlastně ještě kombinace s jinou technologií, a to je technologie LED terapie červeným světlem, tak nádherně podpoříme zase tvorbu kolagenu v pleti, hojení a vůbec celkově ty regenerační schopnosti naší pokožky. Takže nanoinfuze ještě v kombinaci s červeným světlem, samozřejmě s profesionálními produkty Dermalogiky, které díky nanoinfuzi do té pokožky vpravujeme. Máme prostě v rukou nádherné nástroje, jak to stárnutí zpomalit. Super. Jak nazýváme toto ošetření? Protože my vlastně máme ošetření, které kombinuje právě tyhle dvě technologie. Je to ošetření Lumen Fusion, takže je to vlastně využití toho červeného světla, to se skrývá v tom slovíčku lumin, a fusion vlastně koresponduje s tou infuzí těch účinných aktivních látek, které pomocí těch droboučkých hrotů do té pleti vlastně aplikujeme. Je pravda, že ošetření Lumen Fusion za mě je naprosto skvělé, protože je vhodné pro jakýkoliv typ, de facto jakýkoliv typ pleti. Uvidíte tam ty výsledky opravdu hned po prvním ošetření. Ta pleť je krásně napitá, vyživená, rozjasněná. Jako za mě Lumen Fusion je výborné právě buď jako první zkušenost s Dermalogikou, pokud samozřejmě tam není nějaký zásadní problém, nebo ta pleť není přecitlivělá, to je vždycky na komunikaci s pleťovým terapeutem, ale zároveň třeba když člověk potřebuje opravdu vypadat dobře hned, tak je to výborná alternativa, případně třeba mezi ošetřeními právě mikrohličkování, nebo třeba před dovolenou, po dovolené, kdy člověk přijede a ne třeba nechce jít hned na takové to hlubší ošetření, tak za mě Lumen Fusion je ošetření, které je jako must have a ježišmarja, mohla bych tam ležet každý 14 dní. Já vždycky i s našimi terapeuty vlastně definuju to ošetření tak, že je to ošetření, které je vhodnější třeba i pro ty citlivější typy pleti, nebo pro někoho, jehož pleť ještě není dostatečně odolná na to, aby absolvovala mikrojehličkování. V tu chvíli můžou zvolit opravdu tuto neinvazivní metodu a v podstatě si tu pleť vypiplat, připravit si ji a tou systematickou postupnou přípravou vlastně jí dovést až k případnému mikrojehličkování. Zároveň je to vlastně ošetření nebo způsob práce, který můžeme provádět kdykoliv během roku. Nejsou tam ani žádné vlastně delší prosté mezi těmi ošetřeními, protože ta pleť opravdu nevyžaduje nějaký extra čas na regeneraci, na to, že by se musela nějak z něčeho zhojit nebo vzpamatovat, že by tam bylo nějaké riziko jakoby zarudnutí nebo nějakého podráždění. Je to opravdu hrozně fajn, příjemné ošetření a hlavně to nebolí. Ty hroty jsou tak jemné, že tu pleť nějak nepoškodí a většina klientů to vnímá jako opravdu takové příjemné lechtání nebo takovou lehonkou stimulaci pleti, která fakt nebolí a je příjemná. Takže já se často setkávám s tím, že dokončím nanoinfuzi a klientka řekne ještě. Je pravda, že to je moc příjemné, to je pravda. My vlastně máme v nabídce ještě jedno ošetření s nanoinfuzí a zase s trošičku jiným typem aktivních látek a to je vlastně látka retinol. A ošetření pro firm. Ano. Co ty bys nám řekla vlastně k tomu, co by si vypíchla v tomto ošetření? Tak pro firm, pro anglicky mluvící, zase je tam ta nápověda, co vlastně od toho ošetření můžeme očekávat. A to je cílení právě na zpevnění pleti, vyhlazení pleti. Takže opět zase na takovou tu předčasně stárnoucí, zralejší pleť, ale může to být i ošetření, které prostě preventivně zapůsobí proti těm ztrátám kolagenu a všem těm záležitostem, které se stárnutím vlastně souvisejí. V rámci tohoto ošetření opět využíváme nanoinfuze právě pro zapracování speciálního profesionálního séra s 1% koncentrací retinolu. Retinol je prostě takový zlatý standard mezi složkami, které samozřejmě i jiné kosmetické značky využívají pro boj s vrázkami, se stárnoucí pletí, samozřejmě i s ošetřením akné. Takže retinol opět na podporu tvorby kolagenu, na omlazení pleti, jedna z nepřekonaných látek, se kterou pracuje právě i Dermalogika. Super, děkuji moc. Takže my opravdu, co se týče vlastně té prevence a ochrany kolagenu, tak těch kroků a možností máme několik. Vždycky je to, ale zase doplním na základě doporučení pleťového terapeuta, na základě doporučení toho odborníka a i aktuálního stavu pleti. Protože jak jsme se bavili vlastně v průběhu všech dílů,
tak opravdu ta analýza pleti a ten aktuální stav toho klienta je pro nás to nejcennější a nejdůležitější. A já bych, Luci, tě poprosila o odpověď na poslední otázku. Co by si vypíchla z dnešního dne, z dnešního rozhovoru? Mně asi, co se týče dnešního našeho setkání, nejvíce rezonuje v hlavě slovíčko prevence. Mm-hmm. Protože já osobně sázím víc na prevenci, než potom řešit důsledky. Takže raději se zaměřuji vlastně na to, aby ten problém vůbec nevznikl, nebo pokud vznikne, tak ať je malý a nenechám ho přerůst v ten větší. Takže prevence je asi to, co bych vypíchla, nebo to, co mi tak shrnuje to naše dnešní povídání. Super, děkuji moc. Rádo se stalo. A s vámi, diváci, já se rozloučím k dnešnímu dni. V příštím díle se můžete těšit zase na další zajímavá témata, jako je právě prevence a celkově profesionální péče o pleť. A v tuto chvíli moc děkujeme a budeme se na vás těšit v dalším dílu. Mějte se hezky, nashledanou.